Psaní nového e-mailu zahájíme přes tlačítko Nová zpráva. Můžeme rozkliknout nebo rovnou klepnout na Nová. Rozlišujeme tři druhy adresátů. První z nich jsou v poli komu. To jsou ti, od kterých chceme obvykle reakci na náš e-mail. E-mailové adresy píšeme ve tvaru nějaké jméno, zavináč a pak doména. U školy je to vždycky přihlašovací jméno do Windows, zavináč zsotrman.cz. Píšeme-li více adres, oddělujeme je středníkem. Pakliže už systém adresu zná, zobrazí se v zeleném poli a my můžeme dát Enter. Nemusíme tu adresu tedy znát celou. Druhý typ adresátů jsou lidé, kterým dáváme pouze na vědomí, že jsme někomu psali e-mail. Většinou, když se jich to třeba nějak dotýká nebo když se na ně odkazujeme, skrývají se v poli kopie. Hlavně jsou to ti, od kterých nečekáme žádnou reakci na náš e-mail. Posledním typem adresátů jsou ti, kterým chceme e-mail poslat a nechceme, aby ostatní věděli, komu všemu jsme e-mail poslali. Tuto možnost využíváme tehdy, když chceme poslat e-mail většímu počtu příjemců. Ti navzájem neuvidí e-maily těch ostatních a e-mail nebude zabírat třeba 20-30 řádků jejich e-mailovými adresami. Většinou se postupuje tak, že komu napíšete svoji vlastní adresu a do skryté kopie všechny ostatní. Pak to bude vypadat, že všem došel e-mail od vás vám. A oni ho samozřejmě budou mít také. V případě, že všechny adresáty vypíšete pouze do skryté kopie, tak se všem ukáže, že jde o seznam skrytých adresátů. Každý slušný e-mail má vypsaný předmět, kterým říkáte adresátovi, o čem ten e-mail je, aby na první pohled věděl, jestli má cenu si ho přečíst třeba hned, později anebo vůbec. Žáci často chybují tím, že z naprosto nesmyslné adresy, kterou učitel nezná, posílají e-maily bez předmětu. Může se jim pak stát, že takový e-mail učitel smaže. Dalším typickým neduhem bývá, že mnozí lidé vám odpovídají na e-mail, kterým pošlete například s předmětem zabíjačka a oni dají odpovědět, ale už píšou úplně o ničem jiném, co se k zabíjačce nevztahuje. Třeba o dovolené na Malorce, jak se tam hezky mají. Takže vy v domnění, že vám reaguje na zabíjačku, se o zabíjačce vůbec nic nedozvíte, pouze zklameně to, jak se mají na Malorce. Je to podobné, jako kdybyste si koupili knihu s názvem Zabíjačka a byla celá o Malorce, počasí, kultura a tak dále. Klepnutím na komu či kopie se dostanete do školního adresáře e-mailu všech žáků a učitelů školy. Nemusíte tedy znát přesnou adresu, stačí si ji vyhledat. Případně klepnout do políčka s lupou, napsat část, jména, příjmení. Po zmáčknutí klávesy Enter vám vyjedou návrhy všech adres, které odpovídají vašemu zadání. Dvojklikem přidáte adresáta do pole, které jste měli předtím označené buď do nebo kopie, případně skrytá kopie. Z obrázku je patrné, že pod slovem Máne se skrývají tři různé adresy a vy si zvolíte právě tu, kterou potřebujete. V případě, že už píšete adresu, kterou jste někdy použili, systém vám ji nabídne, vy potvrdíte buď levým tlačítkem myši nebo klávesou Enter a nemusíte ji vypisovat celou. Disketovou zprávu uložíte do konceptu pro pozdější dopsání a odeslání, přes sponku vložíte do e-mailu přílohu, přes obrázek. Červený vykřičník znamená, že zpráva má vysokou důležitost, modrá šipka dolů, že zpráva má nízkou důležitost. Jestliže neznáte přesnou adresu příjemce e-mailu, můžete si svůj návrh nechat zkontrolovat přes panáčka s modrou faječkou a on vám navrhne všechny, kdo odpovídá té části, kterou jste napsali do pole komu, případně kopie. Samozřejmě za předpokladu, že takový příjemce je ve vašem adresáři. E-mailem se dají posílat i přílohy, soubory. Přes ikonu se sponkou se dostaneme do okna pro výběr dokumentů, dat, která chceme poslat.
Jednotlivé soubory vybíráme levým tlačítkem myši při současném držení klávesnice CTRL. Jestliže je těch souborů víc vedle sebe, můžeme použít místo CTRL SHIFT. Pro označení všech souborů v adresáři stačí zmáčknout kombinaci kláves CTRL A a pak svůj výběr potvrdit tlačítkem Otevřít. Všechny soubory se postupně nahrají do e-mailové zprávy a pokud jste spokojeni s jejím zněním i přílohami, můžete kliknout na tlačítko Odeslat. Odeslat půjde až po všechny přílohy načtené. Označenou zprávu nebo zprávy můžeme smazat třemi různými způsoby. Přes kontextové menu, položka Odstranit, nebo Odstranit v horním menu, případně klávesou Delete. Dojde k přesunu do koše, odkud ji můžeme vysypat nebo vrátit zpátky při nechtěném smazání. Označenou zprávu nebo označené zprávy můžeme přesunout ze složky do složky buď přes položku Přesunout v horním menu, anebo ji přetáhneme myší. Vezmeme, uchopíme levým tlačítkem a přetáhneme do složky v seznamu složek vlevo. Označte složku, kam chcete zprávu zprávy přesunout a potvrďte tlačítkem Přesunout.